Den, lidi a pánové, dneska jsem si tady koupil svoji novou limuzínku a budeme dopravovat auto nehody na silnici, budeme simulovat. Vidíte, co já? Lítající autobus? Zajímavý. Auto moje jde! Kdo to ukradl? Halo, autíčko, tak já ho najdete? Jdem. Jdem a vyražíme. No tohle auto asi valí do, tady můžete vidět. A brzdí celkem taky šikovně. Vyrážíme. No to bude valit. Tady teďka jste mohli vidět, že mi tady škrtlo Porsche. Jak mi to odhodilo. Vidíte? Teďka mi do mě zase Porsche nabodalo. Je to hoda, že nevidíme přesně, co se děje, ale něco vám málo můžu přiblížit. Dávajte pozor, než vás to napadne. Nic dělat. Ne, autíčko. Vidíte, že to auto vyletělo. Jeden. No, teďka je tady nějaký kousek a stačí vám to, aby vám to urvalo dvě dveře. Brzda. O to je to. No to auto se tady vyvalilo. Auto prostě už se sílem čudí. Auto prostě to je ještě jak. Vidíte, že se už snaží auta pěkně čudí. Nevím. Celkem už se už nedokáže uřídit. A to zvládám jen tak lidi. A už ta kontrola je taková menší, že už to nezvládám. Jeden. A bum! Když to auto začne už takhle hozet, tak už je dobrý vystoupit. Auto! Auto dopadlo velmi slušně. Teďka zkusíme nějaké fáro, zkusíme tohle. Zpomalíme na chůzíčku. Můžeš jet? Ne, asi nemůže. Tak ještě znovu to zkusíme. To už by mělo být lepší. Já si koupil nové auto a ty mi ho tady navozíš. Jsi normální. Dalo mě 5 milionů dolarů. Co tady valíme? No tady se spořádala dobrá kolona. No tak já. Tak, jdeme. Jedem, kam jedeš? Já jsem měl s tebou. Pojď si sticha. Dobře jsem ho trefil. No tak pojď, bráško. Tak to tady tahuli. Teďka mám problém s policajty. Normálně jsem tady borca navozil. Jo, Poršánko. Jsem byl tady zákrytí.
Auto ani není schopno jezdit. Co to bylo? Jak to auto tady lítá? Ta hrůza. OK, tady se můžeme kouknout na cizí lidi. Tak, šup. Poršenko. Aha, to mě dopálí. To ne, to se bojím. Vidíte, jak to je cehký, to auto? To je fakt jako mega cehký autíčko, to Porsche. Fakt jako mega. Tak, jedeme. Jedeme. Au. No, tak jsme se zase vymarnili. No. Autobus! To se stane, když Porsche narazíte do autobusu. Hola. A teď utíkám, najednou udělám pic, kolabuju a jsem pryčákovický. Nebo nejsem. Dám si tohle. Tak. Ty Poršáci, ty to valí. Ty to jsou válečí. Ty to prostě válí, ty se z toho ani nebojí. No tady ten to moc nevalí, ten je pomalej. Víš, to tady tam valí. Jak to tady narazil. Jsi normální? Ty určitě máš propadej, že ty části jezdíš ožralej. A zdar. Nebudu se s tebou zabývat. To valí. A to bylo mega cool. Hej! Já to tady dál jsem. A ti tady ukážu, že třeba jezdit za mašinérii. Tohle tady bude jako mašinérie. Ještě jsem... Hop. Tak, ale si tady dáme tohle. To autíčko. Prostě starý. Tak, jdem. Určitě jsem narodil na 1960, tak tohle auto se může hezky pamatovat. Ne, nebudy. Ale mě sejmuli. Blázni. Jak to auto netrefil. Beru tohle a ujíždím. Tady jsou kousky bordelu. To tady to valí. No tak jsme tady už moc nedojeli. A já jsem se tady kecnul. Nebo mě přijde. Mám končetiny. Tak, máme tohle hezké červené. Nějaké z biblí. To auto jezdí tak rychle, že to nejde ani spočítat, kolik to jezdí, nebo kolikrát. Spočítejte, kolikrát jsem se rozbil. Od začátku až do konce. Ne. Teďka jsem se úplně rozhulil. Je to fakt hustý. Jako mega. Ještě se teď podívám, jak tady jezdí dlouho. Jak je tady tak dlouhá limuzína?
Tak si tady dáme nějaké autíčko tohle. To. Už ještě rychleji. Hop. Tak jdem se spavnout limuzínku. No to je pěkně dlouhá. To je dlouhý a čert. To nejde ani zatáčet s tím. No, jezdí to pěkně, ale... $53 kilometrů to vytáhne. To je mašinérie. Tak to už není konec. Teďka jsem tomu. Tak to odletělo. Bože můj, jste normální? Lidi mi tady nabuzí limuzínku. To je asi znamená, že musím ukončit tohle video. Tak, chceme dosáhnout 10 odběratelů a mít 100 lajků. Můžete mi to psání splnit, prosím. Děkuji.